Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího videa na hru Tastemaker. Dneska budeme rozšiřovat naši restauraci. Já jsem to tady nechal chviličku běžet, aby se nám nazbírali nějaké peníze, protože mé plány jsou enormní. A to, co já tady právě teďka plánuji udělat, ty necinkej na mě. Jak to, že nemáme? Nemáme kuřátka? Tragédie, tohle se do dějin zapíše jako kuřátkový nedostatek. Nicméně, abychom se, dámy a pánové, posunuli dál, je třeba udělat. Dějte se, my máme k dispozici tady tuhle obrovskou masivní plochu a využíváme tady ty 2 cm čtvereční. Tím pádem, abychom udělali nějaký ten pokrok, je potřeba to změnit. A co je ten největší problém, je za A dekorace, která tady fakt jako škodí. Oni nechtějí vidět tady tyhle srandy. A za B ten prostor, který tady podle mě není úplně 100% využitý. Takže přesuneme se do módu stavení a zastavím čas. Ptačky, evidentně jsme nezastavili, to nevadí. A my můžeme si koupit novou zemi. Naštěstí to není tak drahé. Ono jako říká, 5 za 1, no jasně, ale kdy... Já jsem to chtěl ukázat... No tak evidentně budeme expandovat tímhle směrem. Dobrá, já jsem chtěl ukázat, jak se to jakože... výborně. Jak se to jako začne kupit, ale jak říkám, ta cena není zas tak brutální, takže by to mělo být v pohodě. A co my uděláme jako finále? Já to udělám tady, dívejte se na to. Jo, to je ono. Tady bude kuchyň, tady bude bar a restaurace a tady bude takzvaný fine dining. No, nicméně to nesmím zase přehnat, protože mi dojdou peníze. Což by se nesmělo stát, protože nájem bude absolutní peklo. Takže, co to tady je? No to ne. No to ne, estetičnost je důležitá. Proč to... Můžu to nějak smazat, dobře, díky mu, děkuji mnohokrát. Tady tohle bude zahrádka, když si budeme pěstovat jahody, ale bylo to velmi účelové. Takže v tenhle moment to musíme nějakým způsobem přesunout, co znamená, že já to dám sem, tohle dáme sem, krajetka budou teda tady. Tady hnedka vedle toho by měly být smažáčky, aby se to hnedka nakrájelo a hnedka začalo smažit. Ten workflow musí být fantastický, pokud jste neviděli film Founder, podívejte se, tam to vysvětlovali dostatečně. A taky tam měl dobrý soundtrack. Posledně tady máme myčku talířů, kterou dáme tady, myčku, tyčku, a abychom to, abychom to udělali úplně dokonale, máme 720 peněz, uděláme stav door, který bude teda tady, tím pádem tudy se bude chodit do kuchyně, tam nebude chodit žádný vandrák, a posuneme, já je zase zhodím z těch židlí, že? Item is in use, a co mi potom? Tak, tohle taky přesuneme, dáme to prozatím tady, a no tak in use, no tak to teďka bude takové trošičku divné tady, no. Tom baru. Ale tím, že posuneme tenhle baříček tady, tak získáme možnost udělat jednu fantastickou věc a to je postavit další židle a tím pádem mnohem zvýšit počet lidí, kteří tady vlastně můžou jíst na jeden moment. A to je jako to... Nemyslím si, že existuje lepší věc na celém světě než tady tohle. Dějte se na to, jo? To ženská, nevím, na co tady ty čekáš. Kuřecí nugetky, boha. Leč. Abychom se posunuli teda dál, to znamená, my tady můžeme teďka zvolit židličky a nádej se, tady dáme židličku, fantazie, tohle tady nemusí být, takže zase získáme nějakou tu plochu navíc. Počkej, na co jsem, já mám 4? Sakra práce, proč to mám tolik, no nevadí. Kytku ti dám tady, tu ti tady nechám. Tady, někde. Jo, máš radost, kytky? A co ty tady, co to je za příšivníka? Můžeš tu ženskou nechat na pokoji, tenhle stolek je tvůj, ty nulo. Jejda nánek, no tak to je trošičku, jak to říct slušně, no tak ten pán to evidentně nepochopil. Dobrá, já to zase pozastavím a zkusím vymyslet, a tady to nepůjde úplně dobře, no. Nicméně já to můžu udělat takhle, takhle, takhle. Teďka tady koupím, já to tady zmobilizuju, tak. A jestli se naštvu, tak tady ještě udělám nějaké další místo. Ono tady musí být to průchozí místo, ty tady přestane to blbě koukat a nový review. Menu, no to taky bude, uklidni se. Ingredient store, zase nemáme kuřátka, za kdo přijde kuřátka? 3, 2, 1, dobře, já bych navíc kuřátek. To mělo stačit. A ty. Ale víte, co je zajímavé, že my bychom mohli... Počkej, to mi chci říct, že oni můžou takhle jíst 2 u jednoho stolu? Ta ženská čeká na co? Na nugetky. Chlapče, jest pomalu, a mě by zajímalo, jestli skutečně můžou jíst takhle. Protože to by bylo neuvěřitelně creepy a to mě... Guests are stuck, tenhle týpek nemůže odejít. Za to může tahle ženská, musíš počkat až dojít. Já to naprosto rozumím, chápu to, vidím ten problém tady, ale musíme počkat, až tahle buchta to dožere, protože teprve potom se pak můžeme dostat ven. A co ty tady, jak z tohohle vyjdeš, co dnes to nevadí ti to tady? Uvidíme. Nespěchej, ten typek mu, maminka potřebuje pomoc, uklidit nějakou plochu a tak dále. Já vím, že je tak, ale to je v pohodě, já jsem si k němu udělal teďka mentální vztah, já ho nechci, opojď se na to sednu.
Tak. Potřebuji na toaletu. Nezájem. Krade mi nugetu. Vy? Ona mi krade nugetku. Za to nejspíš nezaplatila, ale to jsou pěkné čtvrtové nugetky, to máme hezké. OK, tenhle moment to vypadá teda výborně. Já přemýšlím, jestli... Jo, dobré, dějte se na to. To by mělo teda fungovat hezky. Ten dekor by tady měl být dobrý, já to myslím, že to ještě trošku popustíme. Což znamená, že tady hodíme nějaké, já nevím, co bychom tady hodili. Hodiny za 400, no tak to nikdy. Ale obraz je se Mona Lisa. Tak, to se vám líbí obrazy, jo? Tak dostanete Monu. Nová recenze? Já chci aspoň kousek té čtvrté hvězdy, sakra práce. To by se mi velice líbilo. Tak a tady vidím prostor, dámy a pánové, nevyužitý pro takzvané ztracené romantiky, kteří ještě nenašli tu svou správnou dušičku. Jedno místečko tady ještě vykouzlím. Výborně, další už by se nám tady nevešlo. A ti tady budou sedět a čekat na toho pravého až. No tak tady už evidentně dva páni s pleškou potkali. Výborně, to je nějaký sraz českého Twitche, evidentně. Fantazie. Půjdeme teda dál, budeme se soustředit na nové položky, které máme v menu. A já si myslím, že... bychom se mohli zasoustředit na to chlebovité, ale to je hodně drahé. No uvidíme, necháme to chviličku běžet, uvidíme, jestli to bude v pohodě. Já bych chtěl, aby se mi ta restaurace trošku zase zaplnila, takže budeme sledovat. Fridges are full, je prostě naprostá oscilace, sinusoida. V jeden moment máme strašně hodně položek, nemáme to kam spát, o 3 vteřiny později nikdo nemá kuřátka. Hrůza, prý velký workflow, tak já teda najmu dalšího gumáka. Borně, to by se nám teda mělo trošku... Já přemýšlím, že bychom možná měli další myčku talířů, popravdě řečeno. Protože... No uvidíme, jak to teda bude vypadat. Ale vypadá to celkem dobře. Nové review, pojď. Dekorace je dobrá, ale menu. Ej, a teď... Teď se ve mně něco zlomilo. A já jdu koupit chlebíčky. Takže, by mě zajímalo, jak se dělají chlebíčky. Potřebujeme troubu a potřebujeme mixér a potřebujeme mouku. OK. Takže, troubu máme, už 3x, ti tady slouží. Nicméně, tahle bude potřeba... Jo, tak to je tak strašné. Co znamená, tohle přesuneme teda sem. Já bych to udělal... Takto. Teďka tady dáme ten mixer. Co to kurňa je za mixer, vole? Co to je za hypermixer? To je ten od Microsoftu, který úplně nevyšel? Dobře, tak tady máme troubu, která taky evidentně. Já jsem si představoval takovou... To není... No, já jsem si dělal trubičku, kterou položíme tady na stůl. Můžu? Ne. Ale vypadá to, že to šlo. Tak a teď bychom teoreticky měli objednat mouku. Tak, dones mi mouku. Já nevím, jestli nám bude stačit teda položky. Kam to strčíš tu mouku, ha? No možná bychom měli postavit ještě jeden storage, protože mám takový strach, ať mi to nedonese ten břídil a pak já zjistím, že to nejde. Tak, kdyby náhodou. A přidáme položku tedy v menu. A to je chléb. Mouka přijde. Za malý moment přijde. Fridges are full. Gondor volá o pomoc. Přidáme položku v menu. Hezky přisolíme. Ale ne těstíčko, ale ceníčku. No a v tento moment, jestli ještě uslyším někoho, že nemáme dostatečně diverzifikované menu, tak budu velmi, velmi zklamán. Lehce zahosklý. A možná i něco rozbiju. Ale jenom tak lehce. Tohle by mělo teda fungovat, což znamená, že já bych chtěl vidět, jak vypadá procedura tvoření toho chleba. Hodíme to tady to mixuje, ale to je jako masivní mixér, takzvané MMko. Pak to tady upečeme v mikrovlnce a švihneme to tam. Dobré, ale... Ty prase! Vidíte ho? No to snad ne... Já si vytáhnu bulvy oči, vyleštím a vrátím. On chleba fakt žral vidličkou? No to jsem ještě neviděl. A to už jsem toho viděl. Tak takovým tady složit nebudeme. Já jsem chtěl být, dámy a pánové, restaurace pro všechny. Nezáleží mě na barvě, na tvaru, na velikosti nebo na účesu. Ale teda lidi, kteří tady budou žrát chleba vidličkou, můžeme tady dát nějakou značku? Jako takové tady prosím nechceme, protože tohle je do nebe volající. No, nicméně, už jsem se uklidnil. Objednáme si nějaké víno. Protože v tenhle moment podle mě můžeme. Máme moc brambor. Nenos mi furt ty brambory. Kuřátka? Dobré, kuřátka necháme. Tak, vypadá to velmi, dějte se na ty peníze, mám úplně super flow. To mě až trošku šokuje a moji 3 Tomášové, kteří tady pracují a jsou to kloni jedné bytosti, která leží doma a spí. Tak to, nicméně zkontrolujeme dekor, vypadá, milujete strom? To je dobré, víno máme, pojďme přidat na položku menu. Kde pak ho máme? Tady, vínečko. Nemám sklenice, kurde, já jsem věděl, že mi něco chybí. Tak, objednáme tady nějaké ty skleničky, 3 evidentně jenom. Tak. Tak evidentně jenom 3. Nová recenze, pojď.
extra toilet. Ale oni si furt budou něco vymýšlet. Já tady prostě si nikomu nezavětším. Já když vyřeším jeden problém, tak začnu si všímat toho dalšího. Co tady mám dělat? Naprosto neudržitelný proces tady tohle. Nasekej to kuřátko a jdeme na věc. Dobrá, jakmile přijdou teda skleničky, což by to nemělo trvat až tak dlouho, tak můžeme zařadit položku vínečka do menu. Vylož ty skleničky. Pěkně jsi to vyložil. A vínečko dáme za 15. Tak, vínečko dáme za 15. A teď chci slyšet pochválu na to, jak jsem nejenom že vyslyšel žádosti tady těchhle beztvárných a bezemočních bastardů, kteří tady chodí jíst, ale zároveň, jak jsme to vyřešili a zároveň jsme objednali dobré vínečko. Nové... Dobře, toalety. Clean wine glass storage. Nemám. Dobrá, uděláme tedy ještě jednu tuhle srandu a objednáme nějaké sklenice, protože jsme evidentně v městě ochlastů. Takže 5 sklenic. Doneste, bude to dobré. Budeme za chviličku potřebovat novou myčku, já už to vidím. Ale to vůbec nevadí. Jak to vypadá teda? Tady žádné čekando tady není, to je dobré. A teďka už máme dost věcí. A já tak říkám si, co to jako bysme mohli, ne? Dát si nějaké ty fridges are full. Taky není problém. Teda pokud si to neúčtuje, ten bastard pak to nehodí na zem. To jsme viděli nedávno ve hře Cartel Tycoon. Long queue is forming. Kdyby tady někdo uklidil ty věci, tak by se nám neformovala queue. To se nějak seklo, aha. Tak, výborně. Dáme panové, mi se zdá, že mi Tomášové už mi nestačí. Pojďme o dalšího Tomáše. A taky, vzhledem k tomu, že cítím problém, tak tady švihneme další myčku. Tak, výborně. A výborně. Vy jste nějací, vy si myslíte, že tady nabízíme jídlo? Ne. Hezky zvýšíme ceničky, tak 23 za hranolky, dejte si hranolky. Kečup nenabízíme. Ani majonézu, ani tatarku, ani hořčici. Tatarka, hranolky s hořčicí, to jsme zašli do velmi temných prostorů. Nevadí, vypadá to teda výborně a já chci vidět teda další recenzi, prosím. Aspoň kousek té další vězičky, protože já už jsem vážně trošku jako takový zahořklý. Velice by se mi líbilo, kdyby jsme se dostali do další fáze. Což? Tak, co chceš víc? Další dekorace? Proč se ti to tady nelíbí? To jde i přes zeď? Kurňa. Proč? Dobré, OK, pojďme trošku vypustit tu dekoraci. Co to tady? Past na myši. Schody. Slot machine? Moment, to jsem nevěděl, že můžeme stavět. Tak to moment. Tak to jsme si... Wait. Tak to jsme si nedomluvili. Já v tom případě udělám odnož našeho biznisu, která se bude soustředit přesně na tady tohle. Tohle bude velmi, velmi smutná místnost, ve které lidi budou moct gamblit. A uvidíme teda, jako teoreticky by tohle mělo vydělávat více peněz než celá restaurace, takže uvidíme a provedeme, jak to bude fungovat. A tohle bude takové tajemství, ono nikdo o tom nebude vědět. Evidentně ten dekor nějak výrazně neovlivňuje. To je dobré. No tak pojďte někdo k těm automatům, ne, na co já tady mám. Restaurace v pořádku. Hej, ale jako kdybych dal restauraci hodnocení, jakože restaurace byla v pořádku, získal jsem svoje jídlo rychle, tak bych nedal 3 hvězdičky, bych dal třeba jako když to bylo v pořádku, tak to bylo. To je dnešní doba, dámy a pánové, to znamená, že když je to v pořádku, tak to je 5 hvězd. Ne. Tahle hra to myslí naprosto správně, ale máme tady problém s tím, že nikdo nechce jít do mé gaming zóny. Uděláme dveře i tady, aby se to někdo mohl ještě rozmyslet. No jo, ale když tady neprojde, tady nějaký vandrák sedí. OK, moment, tak to musíme, je třeba trošku rekonstrukce tady. Tak, můžu zbořit cestu, můžu vyhrát tu zeď dál dopryč. No tak, to jsem tady udělal teda velmi nepříjemnou chodbu, ale to nevadí. A uděláme teda ještě další dveře. Teď už by si k tomu měl někdo najít cestu, ne? Teda to je ulička Hanby v tom případě. A! Někdo tam nakoukl, ale teda nechtěl. Ty automaty mě stály $300, jo, to jako celá ta druhá místnost stála tolik, kolik to dva automaty. Mohl by si někdo na nich prosím nás zahrát? Já toho nechci podle mě tolik. Nová recenze. Dekorace mohla by být lepší. A teď se ve mně něco spustilo. Chcete někdo sochu? Ne, moment. Já bych chtěl nějakou dekoraci na stůl. Tak. Nebudeš tam mít jídlo, budeš tam mít stůl. Tak, to bude hnedka jiná. Bude jiná sranda. Na bar nemůžeme dát kytku. Kaktus? Ne. Strom nemůžu dát, protože by se nám tady nevešel. Ale... A! Gamble! Kolik vyděláš? 3. 27... No to ne. 3. To není moc.
3 a přestalo to bavit. To znamená moc dlouho, vydrž. Dobrá, nevadí. Tak tady bude naše doupě hamby, kde budeme vydělávat nečisté peníze. Já budu muset zbořit ty okna, aby to lidi neviděli, ty tváře těch smutných lidí, kteří prohrávají ty peníze na těch podvodných automatech, které jsem nastavil tak, aby byly pro mě, ne pro ně. Co to dekorace? Hoši, dobré, ne. Pohodě, nenos mi to furt jídlo, já bych chtěla, aby se tady dalo nějak automatizovat. Mouky máme hodně, objednáme méně mouky, tak vypadá to, že máme mouky hodně. Tak a to je krásná, děje se na to, vínečko, kytička, neznámá ženská, která odešla, waiting time is nice, ale furt jen 3 hvězdy. No jako, jak tak nad tím přemýšlím, tak jako 3 není málo, jo. Ale se na to dostanu, když to vezmeš tak, že 3 musí člověk zatočit 100krát, aby se nám to vrátilo a pak už to vydělává. 3 za každé tiknutí. Za jídlo je to třeba 17, 23 a tak dále. A to jídlo trvá teda zásadně dlouho. Takže dámy a pánové, co říkáte na to, že bychom udělali extenzi našeho baru a udělali tady jenom automaty? Ono těch 27, to bylo od toho týpka, který seděl tady. Restaurace je v pohodě. Ragel, já si tě najdu, kde bydlíš, jak v pohodě, to bude mistrovské. Oh! Beru zpět, Rageli, vydržíš to. Pan Dermakus. Dermakol to zachránil. 4 hvězdy a je to tady, dámy a pánové. V tento moment jsme překročili tu hranici, ty špinavé, masné, hnusné, zaplácané restaurace, kde se nic zajímavého neděje, a vstoupili jsme do toho fine dining prostoru, kde bude máš vínečko, sýry a kaviár a tak dále. A když přijde čísník, tak ještě hodí nějaký takový ten vtípeček blbej. No výborně. Takže dámy a pánové, to je ono. Já myslím, že pro dnešek to můžeme ukončit. Hra Tastemaker je určitě zajímavá, mrkněte na ní. No a pokud budete mít zájem, můžeme se příště podívat i na nějakou tu další legrácku, protože dalších věcí tady máme ještě celkem dost. Mějte se krásně a zatím čus!